Zdarec, Mike Godwin je tady, jedeme live na Twitchi a zároveň s tím záznam na YouTube, dneska celkem novinka, Oxva, Oneo, jo, je to Oneo. Pojďme na stůl. Takovejhle malej rostomilouš. První, co je vlastně v balení, co je v příslušku. Co potěší? Cartridge. Co nepřekvapí, je úplně zbytečný plonkový USB-C kabel, který jsem ještě navíc rozmotal. A s těma USB-C kabelama já mám jeden problém. Nedávno jsme se Soněou řešili, tady, tady tyhle ty levňoučky, základní, obyčejný káble, měla to připojený ke svému počítači a já odcházím od streamu a cítím smrad, jako kdyby třeba tekla baterka, víš, nebo něco. A tak jsem to očichával, hledal, prostě <těk> Cítíš se jak pes v tu chvilku, no a dojdeš k jejímu počítači a říkáš si, aha, takže ji hoří počítač, to je paráda. Ne, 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 pálil se tenhle kabel, normálně nekecam. Zlo. Náhradní cartridge a pod samotný. První jsem k tomu podobil hodně skeptický, ale ve finále 1600 mAh, je to takový docela masivní podík, takže OK, za mě mega cajk, 1600 hodin je fakt hodně, nabíjení usb c ledkový, ledková indikace, krytka na cartridge. To se mně hrozně líbí. Můžeš to sundat takhle a když jdeš plnit, ta dioda, tady, tady té duhovky diodové si nevšímejte, jo, teďka. Když to jdeš plnit, sundáš jenom krytku. Co se mně líbí, pod cartridge je nádherně sucho mám z toho zvapovaných 20 ml z té kartridže, možná 30, nejsem si úplně jistý. A pořád za A sucho, za B skvělá chuť. Tady mám redukci vzduchu. Můžu si udělat volný průchod, utažený vzduch, prostě parádička. Plně otevřený, maximálně uzavřený, ale maximálně uzavřený je samozřejmě nesmysl. Jinak v tom plně expoznutým stavu ten náustek je docela atypický, je příjemně průchozí, ale třeba nezakousnu to, neudělám takový ten Schwarzenegger style, jo? Toto je příběh sám za sebe. Protože když vložím cartridge, dá mi indikací vědět, a to dost duhově. Základní indikace při potáhnutí je taky duhová, hele. Ale mě svítí jenom zeleně. Jak to? Když to nemá tlačítka, jak to přenastavím? To je hrozně jednoduchý. Třikrát si pidi potáhneš. Piju a teď je to bez fejdu. Takže zhasne? Rožnek. Třikrát? Duhovka. A k tomu indikace zelená, plně nabito, modrá, skoro vybito, z půlky vybito teda, červená, vybito. OK, a jdeme nabíjet. Ten zelený fade, nebo ten barevný fade, se mi prostě líbí nejvíc, protože mi i hned ukazuje indikaci stavu nabití. Zelený fade, modrý fade, červený fade. A já jsem absolutně vysmátý. Cartridges jsou 0,4, 0,6 a 0,8 ohmů. Samozřejmě u Oxvy zvykle já absolutně nejradši volím tu 0,8. A tenhle ten pod mě z nějakého crazy důvodu totálně nadchnul Žádný nastavování, žádný blázniviny, prostě jenom jednoduchý jakoby mosfet. A jedu k tomu samozřejmě všechny ochrany. To znamená proti dlouhému potahu, proti podbití, proti přebytí, proti zkratu, proti přehrátí a tak dále a tak dále. Ten tvár se mi hrozně líbí, ale nejvíc mi na tom imponuje těch 16 mAh hodin kapacita. Kdy já to mám skoro na celý den. Cartridge nemá 2 ml, není tak jako úplně TPD. Cartridge má 3 ml. Což je taky těžší. Není to třeba těch bláznivých 6 ml jako u eko nano, ale zase na druhé straně je to. 2 ml víc, než je standard, než jsou 2 ml a je to v tom vapingu poznat. Je to poznat při tom používání. Tohle toto je pod kterým já 100% vám palec nahoru. Vynikající podání chuti, jednoduchá obsluha, nemusím vytahovat celou kartu, abych to doplnil. A mně se líbí tenhle ten design. Hrozně se mně líbí. Je to stealth vape, je to decentní, přitom to má šílenou kapacitu, na takhle z malej pot je to úplně extrémně crazy kapacita, zatímco ostatní zaplňují prostor různýma plastama, průhlednýma blbinama a podobně. Tady máš prostě hliníkový tělo, to je další věc, která se mně fakt líbí. Tady hliníkový tělo, ten pot je malinko dražší než je Eco Nano. A mně osobně se líbí absolutně totálně. Takže proč ne? Je něco, co bych tomu ještě řekl? Ne. Není. Je to základní i jednoduchý podík. Dlouho vydrží hlavy, chutná z nich, není hlučný. Já bych řekl, že to je absolutně v pohodě. Když ho otevřu absolutně nejvíc, úplně na max, automaticky sepnutí pořád v pohodě jede. I když mě to už jako úplně nevyhovuje, já tady radši ten utaženější vzduch, takže nechávám jednu jedinou otevřenou dírku, úplně stejně jako na Oxfie Xlimu. Ale chuťově mně přijde, že je možná kousíček nad x-limem. Jako, ne tak, ale jako kousíček. Baví mě. Oba dva palce nahoru a dávám do mýho MV. Toto je jednoduchý, základní a dobrý. A stojí to doslova pár kaček. Tady nemám co vytknout. Hm, ne, nemám. A je to modrý, já se bojím, že mi to zabaví manželka. Není to modrý zlato. Je to hnusný. Sonia mi to evidentně nezabaví, protože je to na ní moc velký, ale má to 16 mAh. No zas tak velký to není. OK, já když si tady vytáhnu uh, to, co Sonia taky ještě nevidělá. Oxfu Oxl... X-Slim <laughs> X-Slim Pro v nových barvách v kůži. Hm? Počkej, já natáčím recenzi, Něco ne, běž, už, za, za chvíli, kazíš mi video, šá, ten pot není vyšší, je nižší, ale má prostě extrémnější půdorys, jo, ale má o 600 mAh víc než tohle. Tady je jedno, že natáčím recenzi, to je úplně šumák. A tohle se ti líbí, když už jsme teda v tom? Kožený se jí taky nelíbíte? super. Čte zůstane něco pro vás. <laughs> tak, dost keců o tom podu. Vy mě do komentářů a samozřejmě i tady do chatu na Twitchi dejte vědět, co si o tom podu myslíte, jestli už ho máte vyzkoušený, potažmo, jestli vás třeba láká a jinak odebrat, lajkovat, sdílet na YouTube. OK? Budu moc rád. Přijít za náma live na Twitch, to budu úplně mega happy. A zase je v tom chatu ticho, ne, ty <laughs> U let. No a čeknout mý kofi. Hej, chat. To je ostuda tohle, toto. 90 lidí online. <laughs> Já se s váma loučím, hold, no. Přeju vám pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Podle toho, kdy na tohle video koukáte, užívejte si život. Rozmazlujte se. Nekuřte klasicky cigarety, tak vám to jde, že? Hm? Hlavně buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.